Hrabarde šoférovi, aby autobus otočil a jel na západ. Případu se režim snažil co nejvíce využít. Proti teroristům se přijímaly rezoluce pracujících a o věci se hovořilo široce v médiích. Palba to byla furt, byla asi 2 minuty. A pak jsem padl vědomí, pak... Tam šlo to, aby ten autobus se za ty hranice nedostal. A jestliže se tam obětuje jeden člověk, to už na to nikdo ohled nebral. A pak přestal psát a pak napsali v novinách, že byl tady smrtě vykonán. Dostali jsme, traja ľudia jsme dostali vyznamenání za statočnost. Tak jako keď zachráníte jedného utopeného. Za minulého režimu se našlo nemálo těch, kteří chtěli utéct za hranice. A důvody, tak jako v případě, se kterým vás seznámíme, nemusely být jen ideologické. Dva mladí muži se rozhodli hledat v západním Německu vyšší životní úroveň, třetí se pak chtěl vyhnout vězení za drobnou majetkovou trestnou činnost. K přechodu přes hranice v pomezí nad Ohří jim měl posloužit autobus plný nezletilých rukojmí. Odhodlána pohraniční stráž však dostala rozkaz a autobus rozstřílela. Na místě zůstali dva mrtví. Pojďme od začátku. Strůjci útěku byli bratranci Robert, Milan a Václav Barešovi, kterým bylo mezi 18 až 20 lety. Vyrůstali v prostředí kolotočů. Ani jeden nedokončil základní školu. Když nepracovali jako dělníci u dráhy či na polích, něco ukradli. Nad útěkem se začalo uvažovat začátkem roku 1978, když se Milan vrátil po ročním pobytu ve vězení na svobodu. Hned 22. května téhož roku měl však za vykradené chaty nastoupit do vězení znovu, čemuž už se chtěl za každou cenu vyvarovat. S nápadem únosu autobusu a emigrace seznámil své dva bratrance, kteří souhlasili. Byl Milan propuštěný z výkonu trestu, tak jel autobusem a zrovna se mluvili o únosu letadla. Ten řidič řekl, nebyl nikdo unes, takže byl kam bych chtěl. A Milan přišel domů a tak jsme se bavili o tom. A ptal jsem, jestli bych šel taky na zápas, že slyšel toho šofera, kdyby ho jako někdo unes, že byl. A tak jsem řekl, že jo. A tak přijeli k nám do televize baráku s Robertem. A jsme se dohodli, jako že to uděláme druhý den v pondělí. Plán začala trojice připravovat jen týden před útěkem. Podle situace chtěli ukrást zbraně a autobus s rukojmími, s kterými se vynutí přes hranice. Přesně tak udělali, jen za ty hranice se jim dostat nepodařilo. Brzy ráno, 23. května, den poté, co měl Milan nastoupit do vězení, vyzvedl Robert svým trabantem oba bratrance. Cesta vedla k západní hranici. Cestou vykradli na rakovnickou chalupu, odkud si odvezli 3 pušky a náboje. Večer už byli v Chebu u přehrady Jesenice, kde našli vhodný autobus. V něm právě sedělo 39 gymnazistů z Hříčan, kteří měli u přehrady nocovat. Únosci s puškami do autobusu běhli, když šli učitelé domlouvat nocleh. Že se nejedná o vtip, pochopili studenti až ve chvíli, kdy únosci vystřelili do vzduchu. Vzali jsme si zbraně a šli jsme k autobusu. Milan namířil na šoféra, aby otevřel dveře, ten řekl, že to je otevřený. No a Robert řekl šoférovi, aby autobus otočil a jel na západ. A on si myslel, že si dělá sranda, Robert vystřelil z malou rážku do vzduchu. Tak šofér řekl, že pojede. Řidič jel na pokyn bratranců k hranicím. Únosci začali vyhrožovat, že budou muset studenty po jednom střílet, pokud jim nebudou otevřeny hranice. U pomezí nad Ohří Barešovi nechali vystoupit studenta, aby Sboru národní bezpečnosti vyřídil požadavek na volný průjezd do západního Německa. Bratranci se mezitím schovávali mezi studenty. Po 7 hodině večerní autobus zastavil před první hraniční závorou. Hlídka na poplach vystřelila do vzduchu světlici a dávku ze samopalu, což předznamenalo blížící se masakr. Bratranci Barešovi to brali jako útok a několikrát vystřelili z oken autobusu. Na to jeden z pohraničníků odpověděl krátkou palbou proti autobusu. Střely prorazily chladič a na noze lehce zranili jednu studentku, kterou zanedlouho únosci propustili k ošetření. Vystřelil jsem 2 rány do vzduchu pro výstrahu a žádali jsme, aby nám byly otevřeny závory. A vystřelil Milan ze dveří a vojáci nás sdělili, že nemůžou nic dělat sami, že musí volat do Prahy. Otevřete jim závory, nebo nás všechny postřílejí, křičeli podle vyšetřovacího spisu z autobusu ostatní studenti. Sami Barešovi asi čekali hladší průběh. Hrálo se o čas. Trojce bratranců netušila, že pohraniční stráž byla rozhodnuta autobus přes čáru nepustit, a to v žádném případě.
Podle historiků by totiž úspěch únosců mohl inspirovat další lidi toužící opustit Československo. Zvažováno bylo použití uspávacího plynu, ale okna autobusu byla rozbitá. Vytvoření falešné hranice s falešnými německými celníky bylo také nereálné. Na místo přiletěl vrtulníkem velitel pohraniční stráže generál Šádek, který únoscům slíbil, že je pustí přes hranice, ke kterým je osobně doprovodí, pokud propustí studenty. Po několika hodinách bratranci generálovi uvěřili. Hlavná varianta byla zastavit ten postup přes štátnu hranicu. V žádném případě jsme nepočítali s takými věcmi, aby jsme prepušťali jich, já nevím, až na štátnu hranici. Je 2:30 ráno, únosci propouštějí studenty. Nechávají si v autobuse jen 26-letého řidiče. Když jsme vyjeli, tak řidič říkal, že tam jsou nástrojové pasy. Tak mě nám říkal, byl furt. A pak nás dělal, že tam je tank. Tak Robert si koukl kroz okno přední a říká, že tam je. A mě nám říkal, byl furt. Tak jsme jeli, jsme přišli 50 metrů k tomu obrněnému vozu, tak čerapal do předního, do předku autobusu. Tak já utíkal dozadu, jaké štrka lavice, siskova, tak jsem dobíhal do záruku, jsem se všel, jak měla dodělávat. Autobus se blíží k hranici, přímo do pasti pohraničníků. Na silnici vyjíždí obrněný transportér, za něj se staví vojáci. Autobus je zhruba 20 metrů od transportéru, když pohraničníci spustí střelbu ze samopalů. Umírá nevinný řidič, který má doma malé dítě. Autobus pak naráží do transportéru a je na něj mířeno více než 1000 střel. Umírá i Milan Bareš. Další dva bratranci jsou zranění. Potom jsme narazili do skotu. A to palba to byla furt, byla asi 2 minuty. A pak jsem padl do bezvědomí. Zásah podle některých historiků ani náznakem nepřipomíná akci na záchranu rukojmích, ale spíše akt primitivní msty. Pohraniční stráž zasáhla v rozporu s tehdy platnými předpisy. Existovalo nařízení, vydané právě pro tyto případy, že pokud se nepodaří vyjednat propuštění rukojmích, tak se upustí od zásahu a dopravní prostředek se pustí do zahraničí. Až pak se měl vyjednat návrat rukojmích i únosců. Režim však potřeboval vyvinit pohraniční stráž ze zásahu, při kterém zemřel nevinný člověk. Vyšetřovatelé se snažili zabití řidiče svést na Milana Bareše. Bratranci měnili výpověď, což může svědčit o nátlaku vyšetřovatelů. Co se psalo v tisku nebo co se říkalo v novinách, tak byla vlastně ta verze, že mého muže zabil ranou do zad jeden z únosců, který vlastně pak byl zabit taky v té přestřelce. Ale jako, když jsem se nad tím logicky zamyslela, tak mi to nešlo nějak dohromady. Vlastně jsem si říkala, proč by si oni zastřelili člověka, který vlastně jediný je mohl převést. Jim šlo to dostat z toho studenty, ale mýho muže ne. Že vlastně tam šlo to, aby ten autobus se za ty hranice nedostal. A jestliže se tam obětuje jeden člověk, to už na to nikdo ohled nebral. Studenti měli štěstí v neštěstí. Podle jedné studentky jim generál řekl, že by autobus rozstříleli i s nimi, pokud by je únosy nepropustili. Na celý případ bylo uvalené informační embargo. Po podezíravých výsleších byli studenti dovezeni zpět do školy a měli zákaz o čemkoliv hovořit. O tom, co se stalo, nevěděli ani rodiče studentů. Po vyšetřování dvou přeživších bratranců padl jeden trest smrti. V září 1978 k němu krajský soud v Plzni odsoudil Roberta Bareše. Popraven byl o rok později v prosinci. Jeho bratranec Václav byl odsouzen k 25 letům za Mřížemi. Robert před popravou si s někým neloučil, jako napsal dopisy a pak přestal psát a pak napsali v novinách, že byl trest smrti vykonán. No, 79.6. na Mikuláš. Po pádu komunismu byl případ obnoven a popravenému Robertovi byl trest posmrtně snížen. Mírnější trest dostal i přeživší Václav, což pro něj znamenalo propuštění na svobodu. Ke spravedlnosti byli naopak za smrt šoféra Jiřího Nováka hnáni generál Šádek
a další velitelé pohraniční stráže. Soudy však případ označily za promlčený. S tím nesouhlasil nejvyšší soud a nařídil zabývat se Šátkovou vinou. Kvůli jeho zdravotnímu stavu však bylo stíhání odloženo. Přesto generál i poté vystupoval na vzpomínkových akcích pohraničníků. Dostali jsme poděkování, že se to stalo, zvlášť z Říčanského gymnázia a taktiež z našich organizací, a dostali jsme, traja ľudia jsme dostali vyznamenání za statočnost. Tak jako keď zachráníte jedného utopeného. Šádek zemřel v roce 2015 a armáda mu vystrojila pohřeb se všemi podstami. Posouzení, zda byl někdo obětí režimu a kdo si zasloužil jaké tresty, už necháme na vás. Ke konci 70. let stoupal počet násilných přechodů hranice na západ. Režim musel dát jasně najevo, co čeká každého, kdo se o to pokusí. Únos dětí by netolerovala žádná země na světě. Ale k této tragédii by nikdy nedošlo, kdyby tehdejší Československo dodržovalo základní lidské právo. Právo na svobodný pohyb.